sobotu 16. května v 17 hodin se uskutečnil v zátoru májový varhanní koncert v kostele Nejsvětější Trojice. V opraveném kostele, který je opravdu krásně zrekonstruován, se sešli milovníci vážné i duchovní hudby. Koncert byl převážně složený z varhanních skladeb období baroka a romantismu. Úvodního slova se zhostil pan farář. Než zazněly první tóny varhan a zpěv, který se nesl nádherně celým kostelem, pronesl pár slov i pan magistr Boris Míček, který bravurně zahrál na místní varhany. Krásné odpoledne vám přeji a dovolte, abych tak trošičku uvedl to, co vám chceme dnes na tomto koncertě zahrát. Já především vyjdu z toho, že tento nástroj firmy Rieger Kloss postavený před první světovou válkou je skutečně zvukově velice krásný, i když ale dobře zrestaurovaný. Samozřejmě věk se na tom podepsal na technické stránce určitě a není to jednoduché, to, co jsme si tady připravili, na něm realizovat. Je to skutečně dost tvrdé. Je to téměř na hranici možností tohoto nástroje. Ale co jsme vám připravili? Zadáním bylo májový koncert. Znamená žádné divoké tokáty, žádné moderní skladby. Tento starý, ale stále funkční nástroj je raritou. Pronesl ještě po koncertě. Takže já využiju kratičké přestávečky k tomu, než výjdou umělci po schodech, abych vás co nejsrdečněji přivítala, abych vám popřála krásný poslech, abych vám popřála hezkou náladu a abych vám popřála krásný májový zážitek. Zpěvem doprovázela Tereza Kavecká, přední operní solistka Slezského divadla v Opavě, která zaspívala několik písní a také doprovodila nejednu skladbu mluveným slovem. Paní starostka poděkovala za příjemné chvíle oběma účinkujícím. S tými slovy já bohužel musím stihnout ještě v Opavě představení Mrazíka, tak jsem připravená na to dost, protože jsem trošku zmrzla, takže vám popřeju krásné odpoledne, děkuji, bylo mi s vámi moc milo a budu se těšit snad někdy. A dovolte mi, abych já za vás, za všechny vám srdečně poděkovala, bylo to moc krásné. Moc vám děkuji. Moc krát děkuji. Děkuji. A věřím, že jsem vám tento nádherný nástroj firmy Rieger Kloss, alzo Gebrüder Rieger, to znamená ještě předtím, než se tyto firmy sloučily, dokonale představil. Opravdu si ho važte, je to jeden z mála zachovaných krásných romantických nástrojů. A dovolte mi nakonec, abych já poděkovala, popřála vám šťastnou cestu domů a vám moc poděkovala, protože to bylo nádherné a za mě ten pocit z prožité hudby byl opravdu krásný a mám radost, že máme opravený nový kostel, hezké varhany a za sebe jsem si to užila a doufám, že jste si to užili také. A s mým přáteli jsme se rozhodli, když já normálně běžně mužům kytky nedávám, takže mám taky. A nejen místní se mohou těšit na májový koncert roku 2016.
Ze Zátoru Karolina Budáčová.